tak do nemocnice Šteberg se dostavil na lékařskou službu první pomoci pacient, který vykazoval známky možného infekčního onemocnění. Na základě těchto indicí se postupovalo podle kroku, které nastavila hygienická stanice, a v podstatě byl svolán, řekněme, tým, který se o toto postaral. Jedná se o podezření, že pacient mohl trpět, jak jsem zmínil, nějakou infekční chorobou. Toto bylo v zápěti na základě klinických příznaků vráceno, ale z bezpečnostních důvodů byl podstoupen k dalšímu sledování, hospitalizaci a vyšetření na infekčním oddělení v Prostějově. Celková opatření v podstatě se řídila podle toho, co určoval řídící důstojník hasičského sboru a hygieny, který se dostavil zde do nemocnice. Byl zde tým epidemiologů z infekčního oddělení v Prostějově, který tuto činnost koordinoval. Jede do Nigérie.